Treba všetkých v tomto momente asi potešujúca správa. Ja sa vrátim späť tej spomínanej ankete, ktorú som spomínal na začiatku úplne. Kde si diváci, teda vy, vybrali ako v podstate najobľúbenejšiu hru, a ktorú by chceli iste vidieť na Konopišti. Hru, ktorá má jméno Party. Samozrejme, otázka číslo 2 v tomto momente znie, že koho... A teď vám to ukážu, vole, jak se to hraje, vole. Teď uvidíte, je koncert, vole. Teď, vole. Všechny, vole, uvidí to. Teď uvidíte, vole. Teď vám to předvedu, vole. Já, takto, já ti povím jednu věc. Co mi chceš říct? Počkej, kluk. Na programe a v pláne je, že my sme mali skončiť kvôli rôznym veciam do 10. Čiže máš na to 34 minút, to som ti dal dosť. To ešte môžeme dát leneckého selfiečkem, že to je... Jenom, že říkám vám, že dneska je ten zlomovej den, kdyby to nemusí. Věříme! OK, OK. Jestli to teda budu hrát já. OK, chceš si vybrat dámu z publika, ktorá to bude sprevádzať vzadu? Tak. Teď je tma, takže je to takový za nic pytli. To jsem uhod. No. Vyber si, Richard, vyber si. Támhle paní Plouškata. Sexe. Těsně vedle. OK. Dneska, vole, uvidíte koncert, vole. Já teda musím povedať, že... No, sorry. Já jdu. Já teda musím povedať, že já mám pripravené pre chalanov, ak sa vám nebudú páčiť tie zadania, tak pokojne ich zmeňme, hej? Je to na vás, ale musíme s tým všetci nejakým spôsobom súhlasiť. Počkám ešte chvíli. Už je niekde tam ten Richard? Asi už. OK. Je to slyšet? Ešte ne? Dobre? OK. Dámy a páni. Ondra by mal byť lobotomie. OK? Beru, nevadí. Dobré. V tom případě je šance, že by to mohlo do 10 uhodnout. Pokud zasáhnu... Igor, ty by si mal být geniův horoskop. Dnešní. Ako? Dnešní. To je na tebe. To může být aj ročný, měsíční, je to na tebe. Jak si vybereš, to je na tebe. Můžeš to aj kombinovat. Horoskop, a dokonce můžeš být čínský, můžeš být... Evropský, možná hoci. Neříkej slovo čínský. S čínským horoskopem jsme tady ještě za týden. Čiže můžeš si vybrat. Hej, je to na tebe. A to můžeš střídat. Silený horoskop. Astecký. Astecký, výborně. Ne, ten... Tak to, no, povedz si. Ten dnešní ne, asi. Dobře, no, astecký horoskop vůbec nevím co. Nenech se vystresovat, Igore. No a Michale, budem rád, jak by si ty bol v tejto hre konkrétne ping-pong. Jo, to som chtěl. Ping-pong. Mi závidíš lobotomii, vy. Já jsem to volal, tak konečně se mi to podařilo. A čo, nepáči se ti tam? Ne, já jsem šťastný za ping-pong. No ne, ale... Můžu tak nějak obecně, jako já ještě furt nevím, jestli budu jako stůl nebo... Skoro mám pocit, že budeš mít problém, čo si obliec, skoro by som povedal, jako ping-pong, ale... To jsi neměl říkat, to mě dostalo teďka do velký pohody. Nevím, prostě jsem... Já myslím, že bych se měl zahrát teda, no, určitě. No. Když je Keňa ve formě, jak to... A ty budeš, a to si vymyslí on teďka, co bude? No, já to vymyslím já, budeš... Taky tebe! Že já si mám zahrát? No. Buď... Co? Buď a nebo! Priváka ve Vietnamu, to je pará. Čárka, teď. Takové jakože pohodové téma nakonec. Já jsem ping-pong, já bych nerad, abyste mi vzali jako některý důležitý body, takže ten Vietnam nebo Čínu, tyhle ty bych tam jako tomu nechte, kdyby náhodou. Buď toho, buď ta paní, co Geňovi dělá, ne, ten daňový správce Geňov. Daňový kontrol? No, to je
vlastně, kdo seš, to se posede, když to uhodne. Daňový kontrolor. Aha. Super mi horoskopu, ty vole. Dobré, OK, já to teda ale zopakujem. Pokud čiže... je lobotom, je. Já to len teda zopakujem, čiže, aha, dobré. Čiže, Michal bude ping-pong, Igor bude geniu horoskop, dnešní, hej. Ondra bude lobotomie a já budem, čo to bolo? Daňovej... správce. Správce daní. Správce daní. Dobre. Čiže ten, čo kontroluje. Dobre. OK. To naložím. OK. Cestuješ? Cestuji. To mám radost. No. Kde jsi byl nejdál? Všude. Tak to je paráda. No. Byl jsi někde jinde? Byl. Kde? V Mrači. Ho. Co jsi dělal v Mrači? Stál jsem tam vzadu, u stodoly. Takže v Mrači je stodola? Jo. Proč tam stál? Protože jsem prostě tam byl. Byl? Nechali mě tam. Tak to je dobře. A no. Byl jsem i v Podolí. Bylo ti smutno v Mrači? Ne. Tak to máš kamarády. Mám. To je paráda. Někdo zvonil, budu otevřít, nevadí? Nevadí, je mi to jedno. Nazdár! Dobrý. Čau. Já jsem se na tebe těšila strašně. Těšila? No. A na tebe taky, tady mám kamaráda z Mrače. Jo, to je jedno. Víš, kde je Mrač? Já vím, kde je Mrač, a ty víš, kde je Mrač? Kde je Mrač? To je kousek, tě, vole. To je kousek, vole, tady kousek. Jo, to je jedno, kde je Mrač, hele. To je jedno, proč se mi ptáš, kde je Mrač? No jestli to víš nebo ne. Kolik mé práce, víš? Já jsem tam byl ve tmani. Moment! A ty máš klíče nebo co? Jo. Nazdár. Nazdár. Ahoj. Neříkal jsem ti to. Proč to neseš? No abys to viděl. No tak jsem to viděl. No a věděl jsi o tom. Věděl. A stejně skočíš. Věděl jsi o tom, že to rupne. Věděl jsi o tom. Věděl. Já jsem ti to říkal. Měl jsi na to vyprdnout, ty vole. Moment. Kdo ještě zvoní? No to se máš na co těšit, ty vole. Já to viděl kukátkem, já neotevřu. Vykažu! Nazdár! Stojím tu před dverami jako taká kerava už dvě minuty. Já nevím, co se toto zase způsobí. Za totalismu to bylo jasné. Co kde máme? Kde to, tak se bude pýtat, jak debil. Co kde máme? No co, asi kvůli čemu jsem přišel, jsem si prdnout, ne? Tak na to máme terasu. Pan Genzer, vy tohto roku dopadnete jak zlé. Jaký to bude zlý? Víte, pamätáte, keď ste sa rozvádzali? Tak
to bylo hovno. Ty vole, horší už můžeme bych se jel letadle do Malajzie. Ano? Já nevím, jestli už mám proběhnout. Jak proběhnout? No já musím proběhnout. To musíš? No. Tak si do prdele proběhni. A je to jistý, že už to má být teďka? Ty vole, já nevím, zeptám se pána z mrače. Má to být teď? Ano. Hele, já vám trochu pomůžu, jo? Čepice, prášek. Sorry, takhle. Vy jste nějaký žonglér, vole, co má prášek a čepice a žongluje? Já jsem vám chtěl jenom pomoct. Čepice, prášek. Ty vole, já mám teda čepic. Koukám, že zvedili drogy, ty vole. Já mám taky pocit, jestli už tady někdo od nás neproběhnul. Vás je víc? No. Vy jste skupina probíhajících věcí. Ne, já jsem vaše. Ty seš moje probíhající věc? Ještě ty vole, ne, kdyby se zeptal mě, tak už víš, že už dávno proběhla, vole. A toto mi jako vysvětlíte, že galon erotického gelu. Jako vysvětlíte, že tu máte galon erotického gelu? Byl jsem na Majdanu s Pavlem Vítkem. Dovolenka v Afganistáně, nevím. Co tě do toho, kde jsem byl a co si kupuju, ty vole? Když budete na mě takto kričat, tak se bude správit k vám jak svojmu mužovi. Budem vás ignorovat. Asi jste už vdova, co? Vyšel! Pohodě, paní na stranách, v klidu. Neptám se vás rovnou, ty vole, proběhni, jestli chceš. A jestli se chceš ale na něco ptát, tak nemůžu proběhnout. Ty jako proběhneš a už se nevrátíš? Já se vrátím, nebo já budu, ale už se pak na nic nezeptáš. Ty vole, když se vrátíš, tak se zeptám znova. Nezeptáš se na nic, ti říkám. Ty vole, když se vrátíš, tak se zeptám znova. Já ti říkám, že jakmile proběhnu, už se nezeptáš, vole, na nic do konce života. Takže se nevrátíš. Já se vrátím, já se kurva zeptám. Nezeptáš se na nic, ti říkám. Co to je za debila? To se budou ptát tebe, ale to je... O čem mluvíš, jo? Hele, zeptej se mě na něco, na cokoliv. Jak se máš? Mám se dobře. Proběhnu, vole. Vrátím se a můžeš se mě zeptat znova. Hej, jak se máš? Jde to zkusit kolem mě. Gester, prepáčte, ale ja to vidím pre vás veľmi zle. Ja sa tu spýtam, prepáčte, tam vy to vidíte, ja to vidím strašne zle. Áno. Klid, až proběhnu, bude dobře. No nic, vrátím se zpátky, kde jsem začal. Jak je v tmani? No, tak suším houby teďka, no. Takže houbas. Chodíte rád na houby? Ne, já nechodím, pane. Vole, vám mrdlo?
Ty sušíš houby a nechodí... Aaaa, ty je dostáváš. Ano. Od koho je dostáváš? No, od toho pána, od té paní, co tam bydlej, jako. Oni je sbírají prostě. No. A dávaj vám je. No. To je super. Až on to, on je po obrně. Po obrně. Paráda. No já to dneska skončím, asi já si rozhodnu. On vůbec nemůže rukama, takže... On nemůže rukama? Ne. Takže už suší houby teďka se mnou, jo. Takže je to nějaký, jako bych to přijel, nějaký ochrnutý, jako lachtan, nebo... Ne, normální pán, jako... Pán. No, oni byli s manželkou hodně tak, jako... sportovně založený, ale pak on dostal obrnu, tak teďka už na suší houby, jako... Je z toho jedno tvý hovory, které jsi to už zdařila. Já si dám asi hlavu do toho gilu, co jsem si koupil. Příliš mnoho komplikovaných otázek vám dnes může způsobit velké psychické potíže. Bravo! Kdybyste mě nemohl říct, kdy proběhnu? Ty vole, ty jsi, vole, ty děláš atletiku nebo co? Já potřebuji proběhnout, teď já nemám jenom tebe. Nepatře bych odporučila čím skvr, nebo potom to už bude řešit někdo jiný. Nie já, ale někdo jiný. Takže můžu proběhnout? Moment jenom, ty něco řešíš, tebe, jako? Jasné, že řeším můj. Lebo ty si myslíš, že všecko si můžeš dát dárně, jako chceš. To tu, tato lampa je tu, hej? A co tu robí tato lampa tu, když ta lampa má být někde jinde podle spisu? Kdyby si profesionálně sušil houby, musím tam být. Ty vole, že mám problémy s lampou a mohl jsem sušit houby? Mimo to nemám mít problémy a ten proběhne a je klid? Nebudeš mít to, ta, prosím, já jsem ta. Ta? Ljuba, no, já se jmenuji Ljuba. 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 Kolem vás už někdy proběhla Ljuba? Vy se jmenujete? Cože? Vy se jmenujete? Inženýr Genze. Ljuba. Ljuba. Ljuba, to mi je moc líto, že se potkáváme až takhle poslední den. Jaký poslední den se potkáváme? No ne, jako my se pak potkáme, ale už... My se potkáme ještě potom? Asi budu třeba někdy kolem a to už vám bude jedno. Můžu teda proběhnout? Jo? Dobře, kde je docent Fikejs? Já bych docenta Fikejze nemůžu proběhnout. Ty probíháš jenom s docentem Fikejze? No jasně, my to děláme s Fikejzem. Pokud se vztahu týká, nenavazujte dneska vztah s žádnou neznámou ženou. To je někdy Fikejze k nám. Až v jednom ti to půjde blbě. Vole. Já už se taky divím. Docent mi jaký říkal, Ljubo, to mi je divný, že to máme takhle večer, říkal. Ljubo, to mi je fakt ale divný. Ljubo, to mi je opravdu ale divný. Ljubo, to mi je... Já tě slyšel, vole! Ljubo, to mi je... Ljubo, to mi je fakt líto, že jedeme až takhle večer. Ljubo, ne, to mi je, Ljubo, to mi je ale vážně divný. Co ti je kurva divný, vole? Ne, to bylo Fikejzovi. On říkal, Ljubo, to mi je divný. A není divný Fikejz? No tak víš co, neurochirurg. No, a Ljubo, to mi je divný taky, ale. On to Fikejz říkal taky. Ty vole, ty znáš Ljubu? No, říkám jenom, že Ljubo, to mi je divný, taky. Mně je divný oveľa viac veci. Ty jdi do prdele s tou lampou už, vole. Mám lampu. S tou lampou? Ano. Prepačte, pan Gece, myslel jsem, že budeme do 10. hotovi, ale vidím, že nie. Toto je stolní olej. No a mám se, jako co, se posrat, vole, nebo co? Ale je to část nápovědy. Část nápovědy je stolní... Postavený, blbě. Nepeču? Nebudeš pít dneska. Ale je možné, že se upečeš.
Ty seš kurva nějaká předpověď? Předpověď! Předpověď počasí! To já... To... Ještě by mohl být stolní předpověď, jak byla ta porada. Ale vy jste magoři, tak mám stolní volej, stolní předpověď, vole, my hrajeme. Já jsem nevěděl, že budeš skákat na prknu, já jsem ti jenom říkal, vyhni se dneska jakékoliv sportovní činnosti. Jsi moje matka? Já jsem to netušil, že... Jsi moje matka, ty vole? Nebo jsi někdo z rodiny? Ne. A tak co se do mě sereš? Já se do tebe neseru. Já ti prostě jenom říkám a upozorňuji tě na některé věci. Upozorňuješ! Ha! Jseš upozornění, třeba jako je pozor, vlhká podlaha. Ano, dávej si pozor na vlhkou podlahu. To si myslím taky. To je jako třeba k tomu zdraví, že jo? Protože pak uklouzneš, můžeš si zlomit nohu třeba, ale já to nepředpovídám. Ty vlky, jsi ozvěna? Ne. Ne. Já si u tebe... Ne, ty mě... Já vím, co seš. Máš rád autorádia? Ano. On se říká, co věští budoucnost. Z autorádia? Co, tak se něco odbíjí? Jak můžem, já s tvojou sukromnou chvíkou milujem autorádia, ale nevím, či to sem patří. Já miluju vlaky. Jak si to trantějí ty vozy... Jak si to trantějí ty vozy za tou lokomotivou, to je krásné. Vy mě strapňujete celý rok, vole, a i dneska. Ne to je. Hele, zase ti pomůžu, jo? Co? No to jsem zvědavej, vole. Lokomotiva škrpanou. Lokomotiva škrpanou. Lokomotiva škrpanou. Lokomotiva, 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 lokomotiva škrpanou. Lokomotiva škrpanou. Řidíš v metru? Co do toho sereš, vole? Prášek, čepice, vole. Lokomotiva Štěpán, lokomotiva... Řekni slova. Řeknu slova. Řekni. Nebe. Dobře. A hromádka. Zkusím, jo? Nebe, hromádka, nebe, hromádka, nebe, hromádka, nebe. Ha! Máš to malou cenu! Děláš verše Cypher! Seifert Nobel! Seš vedoucí chráněný dílny? Seifert! No, opakovat už nevím. Nobel! Seifert! Smeč! Kvitová bez nohou je Žížela, tak už jsem proběhla, ani jsem si toho nevšiml. Dobře, pojďme si říct, co o vás vím. Stolní tenis! Ty jsi člověče, nezlob se, vole, nebo co? Šachy? Stolní poháry? Ty vole, ještě vymiraťte! Stolní poháry, ne! Stolní víno mě napadá. Chceš něco na stole? Sušíš houby? Teďka jo. Vy vole, ha! Sušák na houby!
Ale sušička. Ale musí být na stole, že jo? Stolní sušák na houby. Vázička. Krabička cigaret. Prostírání. Ty hádáš. Ty vole, tak co je na stole ještě? Já jsem taky stůl. Jo, ty seš taky stůl. No jasně. Harry Potter? Jdi do prdele! Jdi do prdele! Jdi do prdele! Muselo dojít k nějaké konjunkci, jinak si to nedokážu vysvětlit. Nebo k nějakému zákroku, to je jaký možný, ne? Zákrok? No. Má někdo z vás společného něco s fotbalem? Já jsem hrála na střednej, ale... Takže lesbička. Já jsem hrál za Lokomotivu Prameč-Šumperk. My jsme tam byli v Lokomotivě Prameč-Šumperk. Já jsem v Lobotomii dělal. Jo. Já jsem začínal, než jsem pak dělal Lobotečka. A že jsme se v Lobotomii nepotkali. No, no, tak já, tam nás bylo víc. Já byl v té levý Lobotomii, vy v který? Já jsem byl vepředu hned za vchodem. Jo, jo, aha, teď kolem vás vlastně jsme se to dělal. To jsem ještě byla malá Lobotomie. No, Lobotomie. Stačí jenom jedno slovo, vole. Stačí. A dej se slíknout. No. Mrtvice. To mi děláš sváně, že se nejdej slíknout? Nedělám. Ty jsi dostal víc postav a můžeš si vybrat. Ne. Máš jednu. Jednu? Jseš mrtvice. Protože proběhne mrtvice. No. A nemůžu se k ní vrátit, protože už na to nespomenu. A ten doktor, ten docent Fikis je něco jako ten Kavorkian, že ty dělá mrtvice na požádání, ne? A pozor, vole. Ty jsi operace. No akorát řízená mrtvice trochu, no. Řízená mrtvice. No, řízená mrtvice. No, teď už je ti to jasný, že jo? Jo. Přemýšlíš o mě, říkáš, Lubo, to mi je už jasný, co seš. Jseš řízená mrtvice. Jseš řízená mrtvice. Lubo, to mi je jasný, co ty budeš. Přesně tak. Jseš řízená, ale nepotřebuješ papíry. Nepotřebuju k tomu řidiča. Řídím si tě sám. Ne. Můžu, když mám doma Merkura nebo Lego, můžu si to udělat sám. Merkur? Aha. Horoskop. Horoskop. Vy jste byli dva horoskop? No on to právě řekl. Horoskop. Horoskop. Nestihol, jak aj ostatné veci. Tebe sere, vole, že mám hodně věcí. Mě nesere, že máte hodně věcí, len jsou to voloviny, které nemůžete dát takto len na papíry, na čierno biele, ale si myslíte, že jsem blbá. Já vím, vole. No to jsou velmi zvedavá. Ty mi děláš daně. Vyšla o tobě knížka? Jo, spousta, spousta. Takže jsi zajímavý jako téma. No, tak zajímavý, tak pro odborníky jo, no, a tak jako... Já? No to slyšel, co pak má lobotomie, aby tomu nerozuměl. A co říkali, neser? Co je neser? Lidé, já bych se neser. Jede nás! Ty děláš s časem. Kolik? Ty děláš s časem. Já? Ano. Ne. Proběhneš? Proběhnu. A já vím, že jsi operace. No. Já se zbudím. Ano. A... Jsem v pohodě. Totálně. Vemu si věci? Ne.
Vemeš si je, ale popadají ti z ruky, pravdě. Ale seš v pohodě. Ty seš amputace rukou? No a proto já teďka dělám jenom houby. Vole? Tebe potkám. Třeba, když půjdu, jdeme tomu. Za docentem. Za docentem Fikejze. Jinak ne, no. Když potkám do docenta Fikejze, no. Na dětském hřišti. On to nedělá na dětském hřišti. On to dělá u sebe na klinice. Jseš operace. No, a právě mu to bylo divný, že mi to říkal. Lubo, to mi je divný, že to dělám dneska. Já jsem se měl vidět jako operační stůl. Zvětelný genio, myslí, že zvětelný genio, poslouchej. Vím, ale co seš. No, schválně. Ne! Lupa nejsi. Ne. To se tak jmenuje? Co? To se tak jmenuje? Co? Jo. Lubo? Lubomír? Lubovský? Lubotom? Lubotom! Lubotom! Ne, jakože máš pingpongový míček v kuse. A... Pingpong! No? Jo! No! Lo! Lo! Lola běží o živo! Lo! Lobo! Lobo! Lobo to! Lobo to mě! Poslouchej, sbíráš houby. Ne, ne. Dostáváš houby. Jo. Je s tebou legrace. Máš s sebou kufr. No, tady ne. Když ti to řeknu, no. Nezmění se mezi náma nic. Kufr, houbař, je s tebou legrace. Pavel Zedníček. Seš Pavel Zedníček, Pavel Zedníček, Pavel Zedníček, Pavel Zedníček, pesná Pavel Zedníček, Pavel, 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 Pavel Zedníček, Pavel. Koukám, že ty jsi na něm už byl. Tu mám, vole, poznat, vole, Pavel, teď z tohohle toho něco? Tak ještě jednou, jo? No. Pavel. Pavel. Pojďme ještě jednou teda. Pavel. 2-0. Tak je teďka já, jo? Zedníček. Pavel, Zedníček. Pavel, Zedníček. Pavel. Ty vole, co? Sudoku. Něco podobného. Hra, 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 hra. Hra, hra. Hra. Hra, Pavel, Zedníček. Hra, Pavel, Zedníček. Hra. Pavel Zedníček. 3-0? Pauza! Nebo ne? Pavel Zedníček 3-1? Nebo ne? Já teď nevím. Zkus toho Pavla trochu říznout, jakoby si myslím. Jakoby s levou falší Pavla prostě. Pavel! Pavel Zedníček, Pavel Zedníček, Pavel Zedníček. To je vždycky do kopce někam. Jenom jako se snažím pomoct. Jako. Můžeme dát Pavelu, to bylo. To se mi to došlo opět. Hra, hra, hra s míčkem. Tak v jakých míčkách jsme dneska mluvili?
tenisovým ne, basketbalovým taky ne, se nevejde do držky, že jo? V tobě se vejde ten balonek do držky? Ne, no. Ne? To by jo. Ne jo. Co by se vejde do držky medicin, mámo? Začínáš moc ze široká, ty jo. Máš nohy? To jo, tak jako, obecně ano. Máš hezký povrch. No teď už ne, ale měl jsem jakože. Máš díru. Tak jako nemýval jsem, jo. Ale teď, co na mě dělají ty houby, tak už mám teda i díru. Že si pan tráter to dohrděl na lahev. Kup lahev? Snažím se tě pomoct, jako když si myslíš, že mám v sobě díru, tak nevím na co, jako na lahev třeba. Na lahev. Díra na lahev. Super. Ale jako s tím jsem jako nepočítal. Hraju to! Jo? No, ale moc si to nejde, když chodíš sám. To se jde ve dvou. Jasně. Vole, vím! Máš síčku? Jo. Mám dva sporty. Ano. Vyberu jeden. Ale bol by sa možno radšej, keby ste sa vy všetci štyria možno na chvíľočku zdiali. Že? Dámy a páni, celkom to vyšlo, neviem, koľko je hodín teraz? Koľko? 11 minút? Ani hovno nepočujem, Marian, koľko je hodín? To je jedno, ale koľko slečno, len vy mi to povedzte, len vy. Páčkaj, len vy. To není zlé! Velký potest Richardovi, yeah! To vůbec není zlé.